to, aby jsme přežili tady v tomhle světě, je třeba co pořádně jíst. Takže co? Takže si uděláme dneska sekanou. A co k tomu budeme potřebovat, dámy a pánové? Co k tomu budeme potřebovat? To už je klasická věc. Takže k tomu potřebujeme nějaké trapné sekané maso, mleté maso 500 gramů, mletý masový přípravok, směs bravčového hovězího maso 500 gramů. Děkuji, že jsem troška, tak to dneska bude o kilu masa. Takže co tomu bude potřeba dál? Jaký ten česnek? Česnek je moc dobrý. Vajíčka, paprika, sladká, mletá, majoránka, sůl, pepř, strouhanka. Postup je následující. Pokazujeme tady tohle. Tyhle dvě věci. Vezmeme to sem. Jdeme do toho. Masíčko pěkně. There we go. Ta. Sekaná. Takže co přijáme dál? Pepř, sůl. Nějaký projistovaný česnek. Dobrý. Česnek. Česnek, mleté maso, špetka majoránky, na kilo masa možná dvě. There we go. Tady dobře, tři. Paprika. Určitě. Rozumné množství. Přitom vajíčka. Teď přijedem nejnepříjemnější část, jsme to celé prohnět a drku. A podle potřeby přimícháme strouhanku na zhuštění masa. Nebo na zhuštění celé téhle věci. Takže takhle nějak vypadá základ pro výbornou sekanou. Doufám, že jste pochytili všechny věci, co jsme viděli. Z toho uděláme šišku, pokud je to moc řídké, nebo taky moc řídké, můžeme přidat ještě strouhanku, která to trochu obalí a dodrží v celku. Z tohohle těsta vytvoříme bochník, který uložíme do pekáče a pekáč dáme do trouby. A tady je trouba. Wow, je tam asi na tím jiné. No, to jste neviděli. Takže pekáč, trouba, bochník. Jdeme dělat bochník. Yeah. Macík! This is my macík. Meatloaf. Jaha. Tady máme přípravu. Tohle je připravená sekaná čistě pro vás. Takže taková sekaná. Maso, které jsme vyparovali, uložíme do pekáčku, mírně podlijeme vodou a dáme péct. K této sekané se bude výborně hodit zelí, zahuštěné a k tomu třeba brambory, takže ještě si uděláme takový mini návod, jak udělat zelí a snad se nám naše sekaná do té doby upeče. K tomu zelí, brambory. Mr. Polly. Yes, man. Yeah, we got it. We definitely got it.
Rozvoní, to jsou vlastně už ti hladovci. Takže part number two bude co? Bude zelí. Kde ti ten? Je to ohle. Tady stojí 10 korun. That's right. Tak tam dáme dvě, uvidíme. Budou bedy. There we go. Mám tady základ pro dobré zelíčko. Teďka přijde vražda na pana Polarajka. Hotová jížka. Je tady. Počkáme, když nám voda zavře. Zelí změkne. Potom přijáme tento nápoj. Prášku, který nám zelí krásně zaustí. Pokud nemáte hotovou jížku, můžete použít nastrouhanou bramboru. Tam je to moje bramboru. Oloupete ji, nastrouháte na jedno, asi takhle. To je bono! A přidáte do toho zelí, až teda bude vřít. Nám to bude ještě chvíli trvat. Do prčic, to tak vždycky trvá, tyjo. No nic, každý se k vám za chvilku. Řídí to mé ruce. Takže debilní recept, pevně! Debilní recept! Takže blížíme se do finále. Tady máme vařené brambory, které jsme uvařili. Budeme to poprvé jako přílu. Pokud nevíte, jak se dělají vařené brambory, prosím, smažte si mi ze sociálního serveru, na které je toto video a už se mnou nemluvte. Tady máme zelí, které nám krásně zhoustlo. Díky naší bramboře, která se tam rozvařuje, pokud to bude ještě pořád málo husté, použijeme vraždu pana Polarajka. A naše sekaná vypadá takto. Se to ještě tak, nevím, 15 minut, možná míň, nevím, uvidíme. Teď si pojedeme se zelím, dochutíme zelí. Zelí můžeme dokusovat různě, můžete tam dát cukr, sůl, cokoliv vás napadne, dejte do zelí, zelí je fajn. Brambory musíme okmínovat a taky osolit. Nechtěl jsem jít dokrát, tak to vařím celé. No, lazy bastard. A pánové, blížíme se do finále. It's white cabbage. White cabbage. Potatoes. And na. Meatloaf. That's nice meatloaf. For English person, nice meatloaf. And this is hungry girl. Takže to bylo všechno. Za chvilku vám ukážeme finální výsledek tady toho všeho snažení. Zapomněl jsem říct, že do zelí můžete osmahnout cibulku do zlatova na sádle a vmíchat to tam, když budete úplně končit. Já jsem líný, já na to seru, takže to tam nedám a za chvilku uvidíte finální výsledek. Hotovo, naservírujeme. Pokochujte oko. If some person watching does receive and can speak only English, does was receive 4 meat loaf and white cabbage, like white cabbage and potatoes, just potatoes. This is something like traditional Czech and Slovak food, but meatloaf is not really traditional, but doesn't matter, you know. Okay? Jasně, že jo. Oh.
Jsem takový hodný, to je strašné, jak já jsem hodný. Jak já jsem hodný. Zas jak já jsem hodný. Jak je k úspěchu potřeba manuální práce. Tohle se vystřihne, tady tohle tam vůbec nebude. Škrávej, škrávej. Až jak škrávej. Ne škrávu. A víte to? Ticho buď. Bohužel. Tímhle se mluvám panu Porechovi, nedávám ty jížky na těch pánvích a máslech a cibulích a vším možným, prostě to nedávám, takže hotová jížka, cena, ježiš. Hotová jížka, cena, 20 korun tuším, možná, nevím, to je jedno, že zalí pořád vaříme. Ale když vám k tomu nehraje podlin, nemáte k tomu tady. Naši sekanou, která vypadá nějak divně. Ale bude to sekaná, snad to bude sekaná. Podlejeme, vaříme dál, pečeme. Vaříme, pečeme. Pečeme, vaříme. Nebo vaříme a pečeme.